Základní škola Ležáků uspořádala nejen pro žáky svých 8. a 9. ročníků burzu škol, na které se mohli seznámit s vybranými školami a jimi nabízenými učebními a studijními obory. Akce proběhla v pondělí 4. listopadu od 15 hodin v tělocvičně školy. Cílem této akce bylo usnadnit žákům 9. ročníků jejich rozhodování při volbě střední školy. Žákům 8. ročníků měla zase přiblížit situaci, která je čeká příští rok. V tělocvičně školy se představilo několik desítek středních škol a učilišť. V rámci této prezentace představila základní škola praktická a speciální Hlinsko prostřednictvím paní učitelky Jindřišky Pavlíkové a Jany Znamínkové zájemcům z řad rodičů novou diagnostickou metodu zabývající se kariérovým poradenstvím u žáků 7., 8. a 9. tříd. Metoda HAMET je zaměřena na rozpoznání praktických dovedností a schopností žáků s cílem vybrat pro žáka nejvhodnější učební obor. Metoda funguje na základě empirického pozorování výstupů žáka při plnění 24 dílčích praktických úloh. Úlohy jsou zaměřeny na poznávání schopností žáka v oblastech, jako je rutina a tempo, používání jednoduchých nástrojů, vnímání a symetrie, chápání instrukcí a jejich plnění, komplexní používání nástrojů a přesnost měření. Kvalita a čas jsou pak porovnávány se standardy populace. Bližší informace o této metodě se mohou zájemci dozvědět v samotné základní škole praktické a speciální.